Ahoj, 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 zdravím vás z Krafáku, dalšího dílu našeho Minecraftového dobrodružství. Dneska si udělám asi pravděpodobně tady nějakou menší bránu, anebo vůbec všeobecně se budeme pokračovat ve stavbě. Tohle ne, to vypadá hnusně, to musí vést až na zem. Ve stavbě hradeb. Já jsem posledně už ovce. Já teď nevím. Každopádně mám ovce. Už jsem je i vlastně asi neměl, protože já jsem si teď teprve mimo kameru dělal nůžky. Takže to je taky špatně. Protože, tohle vám chci ukázat, jsem se vydal na lov tady těch lián. Ne, že bych chtěl, aby mi tady s nima porůstaly hradby, nehledě na to, že ty hradby nejsou postavený. Dal jsem si je sem, protože to je taková zatím největší moje plocha, kterou mám. A protože je potřebu vypěstovat, jo. Dal jsem jednu vrstvu nahoru a vidíte, že tady už pár jich vyrostlo. Tady dokonce už máme tři. Takže to kvůli tomu jsem si je sem dal. Mám ještě nějaký v bedně, tadyhle. Mám je hlavně z toho důvodu, že mám přidaný recept, že vezmu takhle stone bricky, dovnitř dám jeden tady ten lián a udělá mi to 8 mosy stone bricků. Jak potřebuji trochu víc, ale já mám teď momentálně nedostatek prakticky všeho. A co s tím chci dělat? To vám hned ukážu. Chci s tím dělat cesty. Řekněme, že tady budu chtít udělat cestu takhle krásně rovně k mojí budoucí bráně, která bude tady, respektive nebude to žádná velká brána, bude to spíš taková malá branka. Ještě nemám vůbec představu, jak bude vypadat, protože ještě nevím, jak přesně vypadá hradby. Dneska se mi nějak mele pusa divně. Každopádně bude tady branka, potom teď pak povede cesta tady ke zvířatům a tamhle k dolu. A ještě jsem si říkal, že tadyhle, tuhle plochu kolem tohohle jezírka, tohle, tak to bych využil, až bych tam udělal nějakou velkou, nebo velkou asi ne, vlastně tak velký to není, ale farmu na obilí. Jo, takže a cestu udělám širokou 3. Jsem se přemýšlel nad tím, jak nejlíp dělat cesty a zatím mě napadlo tohle, když na zatravněný ploše budu dělat cestu, takže taková by mohla vypadat nejlíp. Ještě potřebuju, asi neexistuje mossy stone schody, že jo? Ne, to vyrobí normální, jo, tak to určitě nechci. Normální, ty mám tady. A udělám to tak, že prostřední udělám z normálních. Kde udělám ten schod? Ten udělám tady. Takže potřebuji ještě hlínu. A tohle bude vyplněný hlínou a tadyhle budou schody. Tak, zatím to uděláme takhle. Tadyhle dáme 3 normální schody a ty krajní budou z těch moss bricků a ono mi to pěkně ladí s trávou. Takže na takovýhle cesty, které jsou jakoby ne moc, řekněme, udržovaný, jsou na trávě, tak si myslím, že to je dobrý, podívejte, tak je to pěkně, jo, že prostě je to porostlý, je to ta tráva prostě roste mezi těma brikama, ta prostřední, jak se potom chodí, tak samozřejmě tam ta tráva moc neroste, není to mech, můžeme si klidně představit, že to je mech, a je to takový to, je škoda, že teda ty briky, že z toho nejde udělat to, ani vlastně ani half bloky, že jo, se z toho nejde udělat. Nebo existují, počkej, když dává 3, ne, tak to udělá normální. Ale, počkej, mám někde kamenný,
Já si říkám, že možná, jestli náhodou v Conquestu, když už ho máme, jestli tam náhodou neexistují mosy halfbloky. To jsem nechtěl tebe položit, chtěl jsem položit tebe. A mrkneme si, co tady máme na výběr. Asi ne, nezdá se, ne, to už jsme zpátky. To už jsme zpátky, tak já to vrátím na to, co to bylo. To je tohle. Vytěžím si to zpátky. Schody určitě ne. S těma, když začnu blbnout, tak se mi začnou otáčet sem tam a... Oh, takhle. Dobře, tak to musí být takhle. Asi nic lepšího mě nenapadne, jedině dát sem celou kostku a on to ne. Tak to uděláme takhle, to se nedá nic dělat. A teď ještě, já jsem si dal vypalovat, ale ještě nejsou vypálený, ještě pořád si vypalují, to nevadí, zatím si jich vemu, co je. A uděláme si další stonebricky a pustím se do nějakého základního návrhu, jak by mohly vypadat hradby. Co potřebuju ještě? Potřebuju vyrobit si stonebriky. Vyrobíme jich hodně. A tohle bude základní materiál. Asi si uděláme i nějaký schody. Uvidíme, kolik je potřeba. A potřebuji si vzít nůžky. Ty jsem si sem schoval. A vybereme si nějaký blízký, daleký místo. Tadyhle někde na nějaký té rovné části, třeba týhle, tak já voholím ty, co jsem si sem zasadil. Zadek teda toho bude z toho cobblestoneu a uděláme takovýhle sloupy. Jak to, kolik to budeme dělat nad? Tři? Tři nad povrch třeba. Tak, hop. Au. Uděláme mezeru 3. Tady bude další. To znamená, že musíš jít i sem, aby to vypadalo normálně. A 1, 2, 3 nad to. A takže já budu potřebovat ještě asi i cobblestone a budeme ho plnit tady do té mezery. Evidentně asi. A já udělám ještě jednu věc, a to kvůli čemu jsem si bral ty schody. Uděláme si tady oblouk, který teď momentálně asi nebude vypadat úplně nejlíp. My bychom ho mohli dokončit nějak takhle. Jedna, dva, tři, to znamená, že tadyhle bude další. Počkej, já se na to... Oh, hele, to je dobrý, jak můžu slézt vlastně potom. Jo, ale to vypadá divně. To budu muset vymyslet něco jiného na tohleto. Já bych asi ideálně měl dělat v těch úsecích rovný a to a vždycky si vybrat jeden, který nebo takhle, udělat je v ústě na těch úsecích rovný, to znamená, že já si tady udělám, bych tam mohl vlézt, jo, ještě mi dojde krumpáč, jasně, v pohodě, proč by ne. Železo, železo, hele, tady mám krásně tři železa. To už zase zapadá sluníčko, to si ze mě děláš srandu. Takže já tady to udělám vyšší. Tebe taky skopnu. Tak. A uděláme to teda takhle vysoký. Hodím sem ten a slab. Mám jeden, to mi přesně stačí. A doplníme to těma. A zkusím se vyspat. Pořád mám postel tamhle hozenou, abych si asi mohl přinést blíž, co? Když už jsme u toho, nemusím pořád chodit spát sem.
tam nemusím odbíhat, tak ji hodíme zase na nějaký jiný dočasný místo. Udělám si, proč by ne, dám si postat do skladu, třeba sem, tady se taky vždycky můžu hezky vyspat. Tak. Šup. Tak, teď se na to koukneme ze spoda. Slepice uřvaný. Jo, to by mohlo být. Vršek ještě pak budeme nějak řešit. Asi i tloušťku. Nenechám to takhle jenom jednokostičkový. A teď bychom teda udělali další. To bude 1, 2, 3 tady. Tam děláme takhle vysoký, to znamená, že hop, že dáme tady takhle schod a ten naproti dáme sem, to se mi nepovedlo příliš, takhle. A mezi ně musím strčit ten half block, který nemám teď u sebe. Pak se mrknu, jak to bude vypadat, když to udělám takhle. A budu potřebovat, vidím si sem hlínu. Asi bych ho měl dát, ne, nebudu potřebovat hlínu, budu potřebovat ten cobblestone, který jsem tady měl. A ten half block dám sem. Tak, teď se na to jdeme kouknout zvenku. A jo. Jo, takhle to asi mohlo být. Plus teda, tohle je blbě, to musí být takhle. Pak případně můžu přemýšlet o dalších výzdobách. 1, 2, 3, to znamená další je tady. Tak, sesekneme. Tady to nevyrostlo ani trochu. 1, 2, 3. To by mělo být stejně vysoký. A tady to musíme udělat. Tady to dělám blbě, nedělám? Tady jsem to postavil zároveň, protože tady to není vykouslý. El problémo, jak to tady vyřešíme. Tamhle to jednoduchý, to šoupnu sem. Sem dáme tohle. No tady ten schod asi nalepím takhle sem. Bude to nejlepší, co asi teď momentálně s tím můžu udělat, že jo. El. Měl by se snažrat. Plus, minus. Plus, minus autobus. Ty hradby můžeme udělat takhle, OK. Tak, teď já se to tady, jak to tady se rozrostlo. Zajímavý. 1, 2, 3, slope. 1, 2, 3, slope. 1, 2, 3, slope. 1, 2, 3, slope. 1, 2, 3, takže tadyhle už bude brána. Takže já to udělám, aby to bylo stejnoměrně. Tak tadyhle si vyměřím taky 1, 2, 3. Takže tady bude sloupik. 1, 2, 3, sloup. Tak a bránu tady uděláme teda jenom 2. A tohle bude branka. No a teď ještě zásadní otázka, 1, 2, 3, 1, to už je 1, že jo, 2, 3, tady to možná, že bych mohl celý tady to zarovnat o tu jednu, hele počkej, já se dojím. Vezmu
vezmeme hlínu a tady tenhle ten kousek zarovnám. Nemusí to být ten terén úplně tak moc členitý. Tak se nám staví trochu líp. Pata fuč. Koblstouník. Jsem udělal blbost, že jo? Ne, neudělal, tamhle je. Čekej, ty jsi hodně hluboko, chlapče. Tak, to je ono. A tady to vyplníme kostounem. Šup. Tak, jedna, dva, tři. Víc briků, jedna, dva, tři. A ty seš, tohle je blbě, tak to my musíme dodělat. Tak, OK. Dobře, tohle bude teda. A já asi dělám něco takovýhleho. A moje představa je taková, že tadyhle udělám nějaký schody nahoru. Čekej, uděláme to takhle. Schody nahoru na takový jako ochoz, protože přece jenom ne vždycky je úplně bezpečný mít bránu otevřenou a vylézt ven. A kdybych tady udělal takový malý ochoz, že by se tam dalo kouknout předtím, než se brána otevře. Tak, to by asi nebyl až tak špatný nápad. Takže já to tady vyplním takhle cobblestonem asi celý. Tak. A tady taky, tebe ne, to jsem nechtěl. Tady možná také dáme hlínu. A nějaký schody, asi použijeme tyhle ty normální. Takže uděláme tohle. Tohle, tak se dostane člověk nahoru. A tady by měl být teda asi dřevěná podlaha. Lepšího mě nic nenapadá, takže máme dřevo. Nemáme žádný člověče plaňky vyrobený. Takže vyrobíme plaňky a možná, že bych mohl udělat takhle half slaby. A dát je takhle na tu nižší část a pomocí toho vyrobit, jak se tomu říká, těm zubům, tomu se nějak to ti říká, takovým těhletěm. Co to je za zvuk? Takový jako trochu strašidelný, takový jako strašidelný zvuk. A já jsem to tady udělal blbě. No, vlastně, já to tak můžu nechat, protože to je takový odlišný, protože jinak je to, že zapuštěný dovnitř, ale tadyhle v rámci toho, že to je jakoby věžička, tak to můžu nechat takhle udělaný. Jinak samozřejmě tady už ten cobblestone bude tady udělaný správně. Asi začne brzo docházet i kámen, co? Jak tak na sebe koukám na to moje stavební šílenství. Ty seš takovej jako už vyšší tady, že jo, chlapče? Nejseš, ne, mě jenom chybí jedna vrstva. A my bysme pak mohli udělat tohle. Pomocí toho
dřeva tady určit šířku. Čekej, uděláme to takhle, že ten vochos bude, kdyby tady byl už šutrák, anebo spíš takhle, asi spíš takhle, co? To je takový lepčejší na to chození. Tady já vím, že tohleto musí být takhle udělaný a tady už je to vejš. To se pak vyřeším až dodatečně. Nevím, jestli jak budu dávat pochodní, jestli takhle na ty hradby, nebo jestli ještě to jinak vyřeším, to osvětlení. Zatím je to naházím tak, jak jsou. Kde je ten sloup? Tady je 1, 2, 3, tohle je sloup až. OK. Tak. A z druhé strany. To ještě pak budu muset domyslet, jak to bude vypadat přesně, ale rozhodně to bude cobblestoneová stěna, to je celkem, proč tady postavit ten poslední kousek, to je celkem jasný. A došel mi kompletos šutrákos, tady já ještě mám dvě bedny, no i když neříkej dvě, dokud si nepřeskočil, protože to možná dvě bedny ani nejsou. Tak, tady to tady pak dořešíme ještě. A tohle by byly takový jednoduchý hradby. Jak po nich pěkně mi to drncá, co? A my ještě musíme přemýšlet nad tou bránou, jak bude vypadat, jestli to tady není málo vysoký. Kdybychom udělali tady jenom takový obyčejný ten, a řekli si jako OK, takhle by to stačilo. Můžeme to zkusit. Takhle. To nevyskočím, dobře. Uděláme z druhé strany. A creeper. Zase. Kde se vzal, tu se vzal. Ještě, že jsem plně oplátován. Ještě člověk, když je v inventáři, to je opravdu příjemný, no. No, nic se dá dělat. Snad jen brečet. A to mi jde dobře. Tak. Za mnou přišel potvorák. Co kdybych si trošku víc nazoomoval mapu, abych tam ty minimapy viděl, kdyby se ke mně někdo blížil, když já se na ní moc nedívám, takže to asi jedno. To ses netrefil, a stejně těch schodů mám málo na to, abych to dodělal, ale takhle nějak by to mohlo být. Ještě to bude chtít pořádně namyslet, ale myslím si, že základ máme dobrý. Dneska teda trochu jsem plánoval, že budu dělat něco jiného, a nakonec jsme tady celý díl. Ahoj, Hadigo zavřel vchod do skladu. Nakonec jsme teda celý díl slyším malýho zombíka, jak to někde obíhá, ale jak je chytrej. A to nemá šel celý oběhnout. A jestli najde cestu, tak za chvíli přiběhne to, jo. Ale už, dokonce zombí vesničel malej. A druhej, ahoj. Tak. Teď někde slyším pavouka, ale ten už bude vypnutý, ne? Au. Není? Dobře, nevadí, aspoň budeme mít string. Tak ukaž. Já myslím, že to by šlo. Tady to dodělám.
To je špatně. Tady bude branka. No dobře, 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 to by asi šlo. Ještě na tom bude dost práce, to nevadí. To já už si dodělám. A asi se budeme muset taky zamyslet nad tím, že bych se vydal zase do branch miningu, do branch minu a zkušenosti, abych si nějaký materiál nabral. Přece jenom i železo mám dojem, že mi začíná trochu docházet. Jsme na tom 32, 30, no, dobře, no mám sták, OK, tady mám ještě 13 surovýho, to mi nedochází, ale i tak bude dobrý se tomu nějak povinovat. OK, dobře, já myslím, že pro dnešek to je OK, dobrý, máme kus práce zase za sebou, já asi mimo kameru budu trošku pokračovat tady na těch hradbách, zkusím to ještě dovymyslet, jak to bude vypadat zevnitř. Já asi dostavím branku, aby jsme se příště mohli pustit do něčeho už trochu zajímavějšího. Tak jo, pro dnešek všechno, děkuji vám za pozornost, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!